nastražená na vaši zvědavost. Na to, že budete chtít vědět, co ještě se stane v našem představení o poezii Vážně s humorem. Bez toho nebudete moci spát, nebude vám chutnat jíst a nedokážete milovat. Za to pak zaspíte i soudný den, schroupete i stovky hřebíky a milování. Na to se ani neptejte. Eva Válková čte dvě své milostné básně. Vění, sny jsou vždycky další, čas je vždycky kratší, naplnění přepichové a absolutní. Znám absolutní chvíle, kdy se chvěje vesmír pod ohňostroje galaxií podvíčky, malé ochutnávky v čase mimo čas. Těšení. Roztoužený zámek touží po klíči, který odemyká pokladnici pocitů a tetelí se, že se blíží opakované tetování, výkřiky a dotyky. Umění ovšem může vést i ke konfliktům. Pro vysvětlení, už dlouho vedu s Evou Válkovou polemiku o tom, jak psát básně. Ona je zastánkyní volného verše, já spíše upřednostňuji rýmy. Rozhodl jsem se tedy pro malý experiment za účasti publika. Nerýmovaný, fuj, polámal se mraveneček. Mraveneček onemocněl, už to vědí všichni. V noci zavolali odborníka na nemoci blanokřídlých. Lékař pacienta prohlédl a předepsal léky. Třikrát za den tyhle prášky, brzy se nám uzdravíš. Nehledě na to, že poliká léky přesně podle doporučení, je nemocný i nadále. V noci horečku, ve dne lítostivé stavy. Čtyři se sešli kolem jeho postele, pátý říká pomohu ti. Uzdravíš se, co by dub? Pofoukal ho. Pohladil ho. A mraveneček byl ráno zázračně zdravý.